Gordana Goliášová je původně šperkařka a zakladatelka projektu Tvůrci v praxi. Dobrý den. Dobrý den. Věnoval jste se zejména tepané krajice. Tuto techniku jste prý vynalezla šťastným omylem. Jak to bylo? No, to jsem tak jednou omylem moc rozklepala drát. Já totiž... Jste byla rozčílena? Ne, to bylo asi spíš ze zoufalství, protože já jsem vždycky měla taky jako velký vnitřní pnutí, že jsem cítila, jako, že chci být umělcem a od malička jsem všem říkala, jako, že chci být zpěvačka, malířka, sochařka, já nevím co všechno. A to okolí se mě tak snažilo jako dostat do reality, protože jsem neměla jako nějaký velký výtvarný talent. No a když jednou jsem si řekla, že teda už jako zkusím prorazit, vzala jsem si do ruky drát a zkoušela jsem vyrábět nějaký šperky, tak mě prostě z toho nešlo udělat takový ty hezký tvary, jak lidi prostě umějí z drátu udělat třeba pejska prostě nebo nějakou kytičku, mně to jako nefungovalo. Takže jsem z toho byla taková jako rozčílená, začala jsem do toho drátu bušit a vlastně jsem zjistila, že ten drát má takové svoje vlastnosti, že když ho kroutíte nějak jako intuitivně, tak on sám od sebe udělá hezký tvary. A když to zkombinujete tím, že na některých místech to roztepete, ten drát, tak vzniknou takový úplně jako fantazijní, hrozně zajímavý tvary a tím vznikla taková, u nás to vlastně byla poprvé jako 3D prostorová tepaná technika drátu, kterou jsem potom pojmenovala tepaná krajka. No a prostě vzniklo to jenom kvůli tomu, že jsem to nevzdala, že jsem, i když jsem měla pocit, že jako na to nejsem dostatečně výtvarně vzdělaná, takže jsem to prostě nevzdala. Na stránkách tepanakrajka.cz píšete, studovala jsem kdeco, ale nakonec u mě zvítězilo srdce a tak se živím tím, co mám odjakživa ráda. Nesouhlasím s tím, že vlastní tvorbou se v dnešní době nelze uživit a jdu příkladem všem, kdo by to chtěli zkusit. Co je proto nejdůležitější, myslím, uživit se vlastní tvorbou, sebevědomí? No, a tak tohle, co jste přečet, je asi 13 let starý text. A já s tím... Ale pořád tam visí. Jo, já s tím souhlasím stále, to je jako asi s tím nikdy souhlasit nepřestanu. Co je nejdůležitější pro to moc se živit nějakou svojí vlastní rukodělnou tvorbou, je hlavně hodně to chtít. A nebát se prostě nějakého vývoje, nebát se toho, že se budete muset něco naučit taky, jo. Dobře, tak kdybychom měli jmenovat ty vlastnosti, vytrvalost? Vytrvalost a ochota učit se nové věci. A ochota, já tomu říkám jako ochota nechat se rozsekat. Ono to zní jako hodně hrubě, ale je to taková ochota vystavit se nějakému nepřijetí, jo, jako když nějaký ty svoje srdcovky začnete prostě někde ukazovat národu lidem, vystavovat to na nějaký pultíky a necháváte jako ten národ chodit kolem a hodnotit to, tak to může ze začátku být prostě takový docela jako drsný pro toho člověka, ale čím víc si vybudujete tu ochotu, jako ukázat to tomu národu, tím rychleji si najdete lidi, který to bude zajímat, to, co děláte. A tyhle ty vlastnosti nebo ta odvaha. Díky tomu jste se stala ženou roku v kategorii žije svou prací? Já si myslím, že jsem se stala ženou roku, protože jsem měla za koho bojovat. Já si myslím, že tyhle soutěže je hrozně těžký dělat, když tam stojíte jenom jako sám za sebe a máte jako o sobě říkat, jako že já jsem jako ten dobrej, prostě, nebo ta dobrá, ale já prostě, já mám za sebou komunitu víc než 4000 českých tvůrců a já vím, jak hrozně dobří jsou oni. A potom se vám vlastně jako úplně jinak mluví, úplně jinak jako bojuje, když to děláte za někoho a za nějakou ideu. A to co, o co mě jde, tak je prostě ukázat českému národu, jak prostě geniální tvůrčí lidi tady máme, v podstatě úplně na světový úrovni. Chtěla bych to dostat víc jako mezi lidi, víc do světa. Mm-hmm. Takže s tímhle se to prostě dělá v podstatě snadno. Konec konců i proto jste tady. Bohdana Goliášová byla zvolena ženou roku v kategorii žije svou prací. Na základě čeho hlasování? Tak ta soutěž je dvoukolová. V prvním kole hlasuje veřejnost, rozhoduje o tom, koho pošle do finále a potom v tom druhém finálovém kole rozhoduje odborná porota. Takže je to prostě jak veřejností, tak porotou. Jak na tu zprávu reagovalo vaše okolí, že jste žena roku? No tak když já jsem dostala zprávu, že jsem tu soutěž vyhrála, tak zrovna celá rodina někam odjížděla k babičce, takže jsme to nestihli jako nějak úplně pojmout.
No moje okolí, který mě tak jako hodně dobře zná, tak já myslím, že se moc jako nedivilo, protože mě jako zažívají v tom, že mám takový nějaký fluidum, že se mi docela jako daří soutěže vyhrávat, jo. Spíš se mě ptají jako, a co to bylo a jestli tam bude nějaká cena, už tak jako věcně prostě to zpracovávají. Nicméně pro naši komunitu tvůrců si myslím, že to byl obrovský úspěch. Mimochodem to, že člověk žije svou prací, to by mohlo být zvlášť zdaněno, protože se to týká vlastně životní výhry, ne? Tak díky bohu, tam není peněžitá výhra, pokud by měla být daněna. Ne, peníze, které my z projektu vyděláváme, se daní už třikrát. Já myslím, že to stačí, jsem to onehdá počítala, bylo to 55%. No ale ruku na srdce, kdybyste to měla dělat zadarmo, tak to budete dělat taky. No to nevím, protože jako samozřejmě taky potřebuji platit hypotéku a nějak se uživit, ale já si myslím, že jsem docela dobrá v tom, jako umět se živit věcma, o kterých si lidi myslí, že se tím živit nejde. Takže prostě z těch projektů, který vypadají, že to jako prostě nebude fungovat, se snažím dělat projekty, které fungují a u nás to teda funguje. Rukodělná zručnost je podle vás součástí naší DNA, jak se na to přišlo? No to je prostě naše národní DNA, na to jsem přišla, když jsem cestovala. Různě po světě, prostě po zemích jak prvního, třetího světa, tak jsem zjistila, že to prostě není normální. To, že tolik lidí umí tolik věcí, jo, že prostě tak obrovská část naší populace, když něco vidíte, si řekne, oho, jo, dobře, tak to já si zkusím doma vyrobit, jo, tak to prostě není normální ve světě tohle. A to pak vidíte jako vlastně ve srovnání s těma jinýma zeměma. A platí to ještě i o té současné mladé generaci, která přece jenom nebyla odkázána na improvizaci a kutilství totality? No ale jako my jsme v těch rodinách vyrostli, takže nás to naučili ti rodiče. Já si myslím, že to pořád platí. Jako tvůrci jsme prý trochu digitální dinosauři, alespoň to jste řekla pro DVTV. Můžete to vysvětlit? No tak samozřejmě nechci tím nikoho urazit, takže já vždycky říkám, že jako hrozně moc obecňuju. Ale ta naše tvůrčí komunita je specifická v tom, že my si tak jako rádi zalezeme do toho našeho tvůrčího světa a moc se jako nezajímáme o nějaké novinky a spíš než bychom byli prostě nalepení na těch monitorech a zjišťovali, jak funguje jaká technologie, tak nás prostě baví to hmotné tvoření. A většinou k těm technologiím, IT technologiím máme trochu odstup, což se nám teďka pro nás to začala být velká překážka, když se nám pozrušovaly různé trhy, protože jsme se museli vlastně rychle učit, jak prodávat ty naše věci online. Takže teď jsme do toho tak jako nastoupili, do toho vlaku, ve kterém už většina národa dávno jede, tak do něj tak jako různě takovými jako přemety naskakujeme za jízdy, ale já myslím, že se nám to docela pěkně daří. Jak velká je to handmade komunita, nebo jak to nazvat? No já se domnívám, že to jsou u nás 100 000 lidí. Jo, když se prostě podíváte na různé zájmové skupiny tvořící na Facebooku, bývají často přes 100 000 členů mývají a to je vždycky jenom nějaký třeba jeden konkrétní zájem, takže já se domnívám, že to jsou prostě 100 000. A to, že si neumí moc poradit s tím, jak s odbytem, to byl hlavní důvod, že jste před 7 lety založila projekt Tvůrci v praxi? Přesně tak. Já když jsem tenkrát vyrábila ty šperky, tu topenou krajku, tak se mě vlastně ostatní tvůrci, kteří mě viděli, tak se mě ptali, jak to je možný, že jsem furt ještě neskrachovala, že prostě málo komu se dařilo. A já jsem zjistila, že tvůrci prostě obecně mají obrovský problém s prezentací té svojí tvorby, s tím, aby vůbec tu tvorbu dělali tak, aby pro toho zákazníka byla srozumitelná, s tím, aby si ji uměli dobře nacenit, uměli obhájit tu cenu před tím zákazníkem. To je vlastně, jako tvůrci by nejradši, zase, když budu jako hodně zobecňovat, my bychom jako nejradši někam zalezli, jsme takový hodně introvertní a někde si jako kutili v nějaké dílničce a ideálně, aby to za nás prodával někdo jiný. No proč ne? No jenom, že prostě on to za vás nikdo jiný neprodá. Protože nikdo jiný neví, nemá ten váš drive, neví, proč děláte zrovna tohle třeba. Jo, já nevím, když třeba někdo pracuje s ovčí vlnou, tak ví úplně přesně,
proč zrovna s ovčí vlnou, protože ta ovčí vlna má třeba nějaký úplně geniální vlastnosti a ten tvůrce to umí krásně zpracovat do těch svých výrobků a jedině ten tvůrce, který to je v tom takhle zažraný, to umí zase vysvětlit tomu národu. Vy jste v jednom rozhovoru české tvůrce popsala jako časté introverty, kteří tedy se schovávají doma, hlavně ty svoje poklady schovávají v šuplíku. Co jim tedy radíte? Co konkrétně zájemce učíte? No, my učíme vlastně, jak se na to podívat úplně od začátku, jak vzít ten svůj výrobek, jako v podnikatelštině produkt, jakým způsobem ho upravit tak, aby byl zajímavý pro zákazníky a jak si vlastně hledat ty svoje zákazníky, jak si najít tu svoji nějakou zájmovou cílovou skupinu, která vás jako tvůrce potom bude milovat, jo? Protože to je pro nás taky důležitý, aby někdo viděl tu genialitu té naší tvorby. A potom takové ty techničtější věci, jakým způsobem si spočítat, kolik ten výrobek má stát, aby vás to prostě živilo, abyste ten koníček nedotovali, aby to nebyl jenom koníček, ale opravdu, aby to byla regulární práce. No a teďka v poslední době hlavně, jakým způsobem prodávat tu tvorbu online. No a jak se, na to se chci zeptat, osvědčili právě třeba ve vašem případě online kurzy? No výborně. Výborně. Já mám to štěstí, v uvozovkách štěstí, že mám na práci poměrně málo času, protože jsem docela kvalitně zapřežená jako ve své rodině. Takže já jsem online kurzy začala točit už docela dlouho před covidem. Takže když přišel covid, tak my už jsme to uměli. Mm-hmm. My už jsme prostě online kurzy nějaké natočené měli a mohli jsme potom rychle reagovat a mohli jsme potom během jednoho roku vlastně natočit sérii kurzů, které tvůrcům pomáhaly se přesunout s prodejem do toho online světa. A z těch online kurzů, já si myslím, že pro ty tvůrce je to nejlepší forma, protože když mají třeba nějakou můžou se na to dívat, můžou u toho vyrábět, můžou to poslouchat, jo? Můžou si to pustit, kdy potřebujou. Spousta z nás tvůrců jsou prostě matky a dostaneme se k práci až třeba v 10. večer. Jo? A prostě kdyby jsme dělali nějaké jako jenom živé věci, které jsou nějaké konkrétní časy, tak se tam prostě spousta tvůrců nedostane k tomu. Co jsou to ve vašem chápání 4V? Jak to funguje? Všeobecně výhodná výměna výpomoc. Jo, tohle. Všeobecně výhodná výměna výpomoc. Je to máte pořád z toho starého webu. Proto já si to nepamatuju, protože je to 13 let starý. Proto vám vypomáhám. Jo. No, v té naší tvůrčí skupině, v té naší komunitě, máme třeba facebookovou poradnu, tvůrci v praxi poradna, tak tam je přes 4000 tvůrců úplně ze všech možných oborů, jako úplně ze všech možných myslitelných i nemyslitelných oborů činností. A vy, když jste tvůrce začínáte, tak se třeba někde potřebujete na něco zeptat, jako kde se ženou dobře tenhle materiál, jak spojit správně tyhle dva materiály, ale i na různé účetní věci, na různé věci ohledně certifikátů, když to jsou třeba hračky pro děti. A je tam tolik zkušených tvůrců, zaručeně na každou otázku se tam najde odpověď, protože už je tam tolik lidí, kteří tou cestou prošli, že vám jsou schopni poradit. A tohle já říkám, že to je ta jako výměna těch našich zkušeností, to, že se můžeme podpořit, že nemusí každý si tu cestu prošlapávat úplně od nuly. Když se vrátím ještě do té minulosti, tak vy jste o sobě tvrdila, že tvoření je váš životní styl. Mezitím jste ho už opustila, teď už vlastně se sama tomu tvoření nevěnujete, ale radíte tím tvůrcům jak na to? Jo, tak já jsem to jenom... Nechytu vám to. Ne, tak já jsem nepřestala úplně tvořit, samozřejmě to by jako nefungovalo potom v mém životě, ale jenom jsem to jako povýšila na jinou úroveň, jako jakmile se jednou narodíte s tvůrčí duší, tak tvoříte celý život, jo. Včera jsem zrovna ke svému pracovnímu stolu přimontovávala běžecký pás, abych měla víc pohybu v práci. Jo, to prostě to už je jako takovej tvůrčí způsob života, to prostě to si neodpářete, to máte pořád. Zároveň, když máte velkou komunitu tvůrců, tak máte strašnou spoustu inspirace, co byste jako mohl si zkusit vyrobit. A naopak si myslím, že je to pro mě teďka o to zajímavější, že mám kolem sebe tolik jako různých tvůrčích lidí a nejsem zahrabaná jenom jakoby v jedné nějaké tvůrčí technice, ale můžu se i jako vlastně bavím se s těma lidma, jako nahlížím a tak jako pobývám ve světech všech těch možných dalších tvůrců. Bohdana je krásné jméno, ale působí poněkud tvrdě, nebo to cítíte jinak? Tak Bohdana je v podstatě ze slov Bohem daná.
jako moje jméno se v různých jazycích překládá jako dar od Boha nebo boží dar. A já jsem se na něj zvykla, no, jako mně se to jméno líbí, nebylo úplně jednoduché s ním vyrůstat, pravda, protože jsem vyrůstala v Čechách, tam to není časté jméno, ale teď žiju na Moravě a tam všichni ta jména zdrobňují, takže pro spoustu lidí jsem Bohdanka a to je takové jako velmi milé. No s tím Goliášova u nás není moc, myslím, ne? Moc jsem jich nepotkala. Takže to funguje, když potřebujete mít umělecké jméno, tak to je... No často se mě lidi ptají, jestli je to pseudonym a není, není to pseudonym, není. Je to opravdu mé jméno. Kde leží Kali? Kali je vesnička a její část zahrada, kde bydlím, to je vesnice Utišnova, což je asi 35 kilometrů od Brna směrem na Vysočinu. Hmm. Takže i odsud se dá udělat díra do světa? Určitě, já říkám, že z té naší malé moravské vesničky tam s mým mužem se snažíme o takové drzé pokusy, jak zlepšovat svět. A daří se ho zlepšovat. Ještě to není vidět, ale pracujete na tom. Já myslím, že už to vidět je, určitě. Co je rozhodující milník pro to, aby člověk byl úspěšný v tom podnikání? Když se to stane, ten koníček vlastně obživou? Strašně důležitý bod je, že člověk se potřebuje rozhodnout, jestli chce, aby to byl koníček anebo obživa. Nejhorší je, když zůstanete stát někde na půl cesty a říkáte si, já buduju podnikání a vlastně to pořád nějak jako dotujete. A tím, že je to vaše srdcovka, tak to jako rádi dotujete a vlastně si budujete takovýho malýho v uvozovkách parazita, který jako je to hezký to vyrábění, ale potom, když přijde v životě nějaký moment, kdy dojde na lámání chleba a ty peníze potřebujete, tak je z toho koníčku potom nedostanete. Jo, takže tam je hrozně důležitý moment, kdy se rozhodnete, jo, chci, aby mě to živilo a začnete se na ten koníček dívat takovým trošku jako i kritickým způsobem, jako no hele, výborně, tak pojď ty moje tvoření se jako ukázat, jestli mě dokážeš uživit. Která ta tvoje část je životaschopná tak, aby mě uživila? Když se vrátíme do doby, kdy jste se intenzivně věnovala té krajce, Tepané krajce, děkuji. Tak jako, jak velkou svobodu vám vlastně to šperkaství dopřávalo? No pro mě úplně zásadní, protože já jsem do té doby zkoušela různá zaměstnání a tam se mi strašně nedařilo, protože jsem vždycky do 3 měsíců vyhořela s tím, že jsem dostala vždycky nějaký geniální nápad, co by se dalo udělat a ono se to nesmělo. Jo? A tohle to v podnikání můžete. Můžete si dovolit věci zkoušet. Můžete si dovolit ten den si jako naštelovat podle sebe, kdy co potřebujete dělat. A to jsem zjistila, že je pro mě úplně zásadní. Jak správně vlastnoruční výrobky nacenit? Určitě často odpovídáte na takovou otázku. No, tak podle toho, tak, aby vás to uživilo. Musíte si spočítat vlastně, kolik času věnujete výrobě toho výrobku a kolik teda peněz potřebujete, třeba měsíčně nebo ročně a vlastně nějaký úplně jako jednoduchý kupecký počet si udělat, jako co vás to stojí to vyrobit a jak dlouho to vyrábíte a jestli vlastně, když byste prodali, já nevím, nějaký počet těch výrobků za měsíc, jestli vás to uživí, jo? Na to dobře, ale prostě ten vnitřní hlas vám řekne oproti té kalkulace, to mi za to nikdo nedá. Ano, to je přesně to, co vám ten vnitřní hlas bude říkat a bude vám to říkat mnoho let. A tam je zapotřebí se potom podívat na to, třeba si spočítáte, že jako jo, šlo by to, ale musela bych zdražit na dvojnásobek. A tam si začnete říkat jako no jo, ale prostě za takovouhle, já nevím, látkovou loutku mi to nikdo nedá, prostě, protože se tady prodávají za 250 korun dovežený z Asie. A pak musíte začít přemýšlet, co teda třeba s tou loutkou zrovna uděláte, aby se dala prodat za těch třeba 700 nebo 900 korun. A tam už musí nastoupit ten nějaký váš tvůrčí proces a už existují potom různé metody, co s tím dělat, abyste to mohli prodat mnohem dráž. Vy už sama netvoříte, máte ale spoustu žáků. Ty jste získala díky videokurzu?
No a teď mluvíte o té Tepané krajce? Tepaná krajka, no, pardon. Já jsem někde před těma zhruba 12 lety, asi možná jako první tvůrce v České republice, natočila videokurs, tenkrát to bylo ještě na DVDčkách, a té techniky Tepaná krajka, protože o to byl obrovský zájem, každý se chtěl učit tu prostorovou tepanou techniku. A vlastně díky tomu videokurzu, který dneska je překlopený do formy online kurzu, dá se to ještě i sehnat na zpřátelené platformě Kurzy pro radost, je online kurz Tepané krajky, tak díky tomu se tu techniku naučili stovky lidí a teď se krásně rozšířila prostě po naší zemi, různě to i kombinujou s dalšíma jinýma technikama, což si myslím, že je skvělé. Jak vám vyhovuje podcast? Je docela úspěšný, kolik 20 tisíc? No, přes nějaký 20 tisíc poslechů tam je. Podcast, já velmi ráda mám podcasty, já mám hodně ráda jako audioformu nějakého vzdělávání, protože my tvůrci, jako aby jsme se chodili někam dívat na videa a museli to sledovat, tak u toho my potom nemůžeme tvořit. Kdežto, když je to podáno formou toho podcastu, toho jako nějakého audia, tak my si to posloucháme a u toho tvoříme, což je pro nás úplně geniální kombinace. Tepaná krajka je technika, jak jsem se dočetl, která není založena na řemeslné zručnosti, ale na základní vlastnosti kovových drátů. Vytvářet harmonické tvary sám o sobě jednoduchým vedením drátu bez předchozí vlastní představy o tvaru. Tímto způsobem vznikají šperky neobvyklých a těžko napodobitelných tvarů. Vybírám si z toho, že hlavní roli hraje intuice. Hlavní roli hraje intuice a potom nějaká malinko jako technika, jak s tím drátem pracovat tak, abyste tomu drátu dovolili dělat takové jako ty harmonické tvary. Jak jste si poradila s koncem výroby potřebného drátu kdysi? Jo, tak prostě někdy před 10 lety se přestal vyrábět náš oblíbený Osteofix, což byl prostě takový chirurgický drát, se kterým se nám dobře pracovalo, ale díky bohu potom poměrně rychle nastoupily jiné továrny, které začaly vyrábět ten stejný drát, akorát pod jinými názvy, a dneska už se dá ocelový drát koupit jako velmi dobře. A je něco, co by se z ocelového drátu nedalo vytvořit? Co by se nedalo vytvořit z ocelového drátu? No, hodně záleží na tom, co vlastně potřebujete vytvořit. Jsou taky jako různé druhy toho drátu, různě pružné, jestli potřebujete, aby to jako pružilo, aby to mělo nějaký tvar, který se nemění, tak na to potřebujete jako specifický druh potom toho drátu. Ocel je o dost tvrdší než měď, takže možná, jak třeba znáte, jako drátenické, takové ty úplně jemné, vymotávané práce, tak tohleto s ocelovým drátem by se dělalo hůř třeba. Kromě ocenění Žena roku máte také titul Živnostník roku Jihomoravského kraje a cenu Český Goodwill. Jak jsou taková ocenění pro vás důležitá? No, docela hodně, protože teda ne jako ve smyslu, že bych si doma prostě dávala diplomy na zeď. To ani nedělám, protože mám šikmé stěny, takže se mi tam nějaké obrázky nevejdou. Ale jsou pro nás hodně důležité hned ze dvou důvodů. Jednak, že nám to jako otevírá dveře do různých médií, když máte prostě ten titul, tak to je takový jako klíč, se kterým když zaklepete na ta média, tak oni vás jako nepošlou pryč. A já tam potom můžu navazovat různé spolupráce, pomáhat zvát různé další šikovné tvůrce do těch médií a takhle si pomáháme. No, takže pro nás to má docela velký význam, jako mít nějaké ocenění. A pak je to ještě důležité z důvodu toho, že nějaké rukodělné podnikání, abyste byl jako mentor uznávaný v nějaké oblasti, tak buď to musíte mít jako nějaké tituly, jako něco vystudováno, nebo za sebou opravdu jako hodně moc odvedené práce spoustu let. A nebo třeba nějakou vyhranou soutěž, jo. A my tady kombinujeme hned několik jako oborů, podnikání a rukodělná činnost. To je něco, co se u nás vystudovat nedá. Takže nemůžete dostat nějaký oficiální štempl, že jste v něčem dobrý. Ale když se prostě na tom shodne několik jako různých soutěží, že prostě tohle to má smysl, tenhle projekt, tak to potom tomu projektu dodává dobré jméno a lidi vědí, že jo, tady to opravdu jako není nějaký online šarlatán, ale tady jsou prostě užitečné informace, které když jsem tvůrce, tak se v té komunitě můžu naučit. Kde je ideální prostředí pro prodej takových výrobků? Na ulici, v galerii, na netu? No,
To právě každý tvůrce má jinak, podle toho, co vyrábí a jakou má nějakou svoji cílovou skupinu. Tam je právě hrozně důležité umět si říct, kde ten váš zákazník se vyskytuje. Jo? Pokud prodáváte nějaké designové oblečky na konkrétní plemeno psů, tak s tím prostě nepůjdete na trh, ale budete si hledat, kde se sdružují majitelé konkrétně tohodle plemena psů. Jo? Pokud vyrábíte nějaké třeba Montessori pomůcky pro děti, tak budete hledat buď ty organizace nebo ty rodiče, kteří se zajímají o tenhle směr. Jo? Takže tam je zapotřebí umět se dobře vyprofilovat a najít si tu svoji cílovou skupinu. Já si myslím, že to jako něco vyrábět a jít se s tím postavit někam se stánkem může mít pro vás takovou průzkumnickou hodnotu, když začínáte, že se setkáte s tím zákazníkem, zjistíte, co se komu líbí a co ne a jak vlastně vypadá ten zákazník, který si to potom ve výsledku opravdu koupí a potom můžete ho hledat jako různě třeba v tom online prostoru, jo, ale jako nějaký obecný vzorec na to, kde se dobře prodávají rukodělné výrobky, není, to se musí každý vlastně jako zamyslet a najít si tu svoji skupinu. Díky internetu se takovým prodejcům fakt to otevírá celý svět, na druhou stranu čelíte celosvětové konkurenci. No, ale já to vidím pořád jako obrovskou výhodu, protože když jsme prodávali ze začátku jenom někde na trhu, tak pojmete prostě strašně malou tu svoji cílovou skupinu. Kdežto to, že můžete oslovit zákazníky z celého světa, vám konečně dává tu možnost opravdu dobře si ty výrobky nacenit. Pokud potřebujete zdražit třeba na trojnásobek, aby vás to uživilo, tak já doporučuji najít si nějakou úzkou, specifickou cílovou skupinu. Třeba máme ve skupině bývalého hasiče, který je úplně jako nezničitelné baťohy a vybavení. A od něj si to kupují hasiči z celého světa. Jo, že máte třeba nějaký jeden obor, nebo prostě paní, která vyrábí nějaké plstěné klobouky a specializuje se na lidi, kteří hrají hickory golf, což je nějaká jako stará odrůda golfu prostě. A je to jako hrozně malinko těch lidí u nás, ale jako po celém světě jich je vlastně hodně. Nemáte nějakou zásobárnu takových nápadů? To zní dobře. No, máme jich strašně moc, ale samozřejmě každý má tu svoji srdcovku, takže každý si to jako nějak naprogramuje podle sebe. Co radíte těm, kteří se vámi nechají inspirovat a vrhnou se do těch nevyspytatelných vln drobného podnikání? Co mají udělat jako první? No jako první si myslím, že je důležité prostě vrhnout se do té výroby a dívat se, jako hledat svůj nějaký vlastní styl, hledat, nesnažit se jako dělat všechno. Přesně. Jo, jako opravdu podívat se do sebe, co je ta moje jako srdcovka, co mě baví nejvíc, jako co je ta moje vlastní podivnost, na které já můžu vybudovat něco, co prostě ostatní nebudou umět napodobit. Už vám někdo vyčetl, že se nechal strhnout tím vaším entuziasmem a nevyšlo to, nepochodil? No, je zapotřebí zapojovat rozum. A já se nesnažím lidem slibovat, že jako v tuhle chvíli vezmete doma výrobky, který máte a do měsíce z toho máte 50 tisíc měsíčně. Já se snažím ten biznis jako vám pomáhat budovat postupně, jako po malých krůčcích. No, jako nestalo se mi, že by někdo vyčítal, že si špatně vybral. Co ten projekt Tvůrci v praxi dává vám? Mně to dává možnost ovlivňovat svět k lepšímu v tom, co já umím. Jo, já rozumím duši tvůrců, protože jsem sama tvůrce. Zároveň si myslím, že umím podnikat, že umím vydělávat peníze. A tak se snažím tyhle ty dva světy propojovat, protože mi prostě přijdou, že jsou jako odpojené. A zároveň prostě můj sen je, aby ta česká tvorba byla vidět v zahraničí a zároveň, aby lidi ze zahraničí jezdili k nám učit se ty úžasné techniky. Já si prostě myslím, že jsme jako světová jednička v rukodělné tvorbě a pořád se to o nás neví. Myslím, že jsme díky našemu dnešnímu rozhovoru lépe porozuměli tomu, díky čemu jste se stala tedy ženou roku, která žije svojí prací. Jaké jsou další plány? Prozradíte? Jo, tak my teďka v projektu budeme pokračovat ve vzdělávání. Tenhle rok jsme se hodně věnovali tomu, jak začít vlastně dělat, přesouvat to svoje podnikání do online prostoru a budeme v tom pokračovat. Já jsem původně ten projekt prostě dělala sama, ale postupně jsem přizvala lektory z dalších oborů,
specialisty, máme tam prostě teďka úplně úžasný lektorky, máme tam prostě fotografku, která je mistryně světa ve fotografování jídla, máme tam úplně úžasnou guru na sociální sítě, která je taky srdcařka, je to vinařka prostě. Takže se rozrůstáte a budeme vás tady potkávat hlavně na netu. Přesně tak, přesně tak. V projektu Tvůrci v praxi budeme tvořit další kurzy a další vzdělávání pro naše tvůrce. Bohdana Goliášová, děkuji za rozhovor. Naschledanou. Děkuji za pozvání. Příjemný poslech dalších pořadů přeje Vladimír Kroc.